Tak, máme za sebou další dva dny, během kterých jsme přecestovali z ostrovu Kadba do městečka Hoi An. V Hoi An jsme prošli trhy s ovocem, se zeleninou, s bylinkama a taky jsme ochutnali místní speciality, bílou růži a nudle na japonský způsob Khao Lao. Konečně jsme ochutnali čerstvě uvařený pivo. Večer jsme šli do baru a druhý den jsme se trošku prali s kocovinkou. Večírek včera vydařený. Každopádně místní gin and tonic dává zabrat mýmu tělu dneska. A ramen coke taky dobrý. A ramen coke, chutnala jak živý kačky, bylo taky super. Půjčili jsme si skutry a zajeli prozkoumat chrámový komplex Mison. Řekni to ty, Peťo. Řekni tak, to. Jsme. Kde jsme? Jsme v Mison. Jsme v Mison. Což je Národní památka UNESCO. Národní památka UNESCO. Jsou tady různý chrámy. Bylo jich teda tady mnohem víc, ale vybombardovali je, takže teďka bychom jich měli vidět asi 20. Jsme na takovým super vozítku. Jsme v chrámovém komplexu Mison. Je to tady moc hezký, dejchá na nás ta atmosféra toho starého místa. Za náma je zrovna jeden z těch chrámů, u kterého blízko dopadla bomba. Dali jsme si zase pivo. Naplánovali jsme, kam se vydáme dál. Půjčili jsme si kola a odjeli na pláž blízko Hoi An. Dneska máme poslední odpoledne v Hoi Anu. Půjčili jsme si kola a dojeli jsme z města na pláž. Bohužel je takový vítr a takový vlny, že zakázali koupání. Takže tady chillujeme v kavárně, dali jsme si kafe a koukáme okolo. Tak jak se ti líbilo v Hoi Anu?
Líbilo se mi tady moc, ale dva dny úplně stačily, už se zase těším někam jinam. Přesně, večer odjíždíme do Natrangu! Naposled jsme si prošli město a večer jsme nasedli na sleeping bus směr Natrang. No, my máme z auto. Kam mám jít? Nevím, Peťo, vyber si. Tohle bude asi nejlepší zážitek hned po vlaku, možná i před vlakem. A to nejde vypnout do klimatizace. Myslím si, že tohle by měla v České republice rozjet student agency.